Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Jus. A máme tady po trošku další době, bych řekla, celkem další storíčko. Máme tady high school story. Už je tady samozřejmě krásně Halloween a Venda je holka. Ano, zase mám po dlouhé době zase skin holky. Nebo holky v šatičkách, Venda v šatičkách. Je fakt, že tohle ten skin, nevím proč, i když je to jako na klukově, tak se mi strašně líbí. Jo, je to taky prostě fajn, taková kravinka prostě, no. Takže tak, no, půjdem se asi připojit a jdem sem. Jo, asi jo. Je to teda pro 4 až 12 lidí. Mm-hmm. Minimálně 4 tam musí být, aby se nám to jako připojilo. Okej, okay, tak to asi nebude teďka problém. Záleží samozřejmě, kolik nás přežije, že jo. Známe, že hned všichni pochcípají hned na začátku. Což není moc dobrý. Tak samozřejmě tam můžeme být i jenom my dva potom ve finále. To vůbec jako nevadí. Ty jsi teďka připojila znova? Ne. Aha, to byl někdo jiný. Ježiši, já už dávno jsem v tom autě, byla jsem tam jako první. Já jsem si to taky říkal, WTF? O, pěkně. Hezká škola zatím. Roblox High School. Zatím hezká škola, hezký dýně bych řekla. Aha. Principál, no, náš krásný ředitel. Dělaný do Halloweenu trošku, i když to vlastně s Halloweenem dál ta minihra nemá nic společného. Ale tak je to fajn, jakoby. Prostě dekorace, no. Nic víc. Asi se něco dozvíme. Řekla bych, že buď se v té škole něco bude dít, nevím, duchy, něco, nebo nějaká zase apokalypsa tam bude. Klasika. Nebo nás tam bude chtít někdo zabít. Já tak. Myslím, že to bude zase nějaký démon, jako tak vždycky. Tak uvidíme, no. Zase učitelku to posedne třeba, že jo. Nebo ředitele. Nebo neměli jsme to fakt, nehráli jsme to už? Ale nevím, no, nevím proč, ale tyhle ty jako všechny storička ve škole, tak jsou si dost podobný. Jako, ale myslím si, že jsme koukal. To nehráli. Já jsem právě, co jsem tak koukal, tak jako, že jsme to podle mě nehráli, jo. Ale fakt jako v tomhle tom těžko říct. Jak sama říkáš, ono hodně těch storíček je prostě stejných, jo. Jsou si dost podobný, no. Ty hezká šta, tělocvična. Třeba co mě mrzí, že my ve škole, nebo obecně jako v Česku, nejsou takovýhle hezký tělocvičny. Málo kdy prostě ta tělocvična za něco stojí, co si budem. No jasně. Takže tohle je strašně hezký. Jasně. Strašně hezký. Je to na prd většinou. A, už zvoní. Oh, zvoní. Takže máme jít teda do třídy, ale no, ale kde tam. Ta třída je? Jo, už tam můžem. Jo, takhle. To je hned na začátku. To je fajn, že to je takhle dobrý. Na začátku, že nám to přímo ukáže, kam máme přesně jít. A já budu vepředu, jako takový ten slušňák. Takový ten prostě šprt, chápu. Jo, šprt. Já jdu takhle, fuj, ona to má pavouka, no fuj. Hezká učitelka, zatím to tak vypadá. Asi kdybych normálně šla do školy, tak bych seděla někde asi tady. Asi jo. Jako takhle, buď tady, anebo jakoby v té stejné řadě, ale u stěny, u dveří. Chápu. Já jsem se sednul takhle dozadu. Vždyť jsi seděl vepředu. Ne, už se ti tam teď nelíbilo. Budu takový ten parchant. Jo, ten, co vyrušuje a nedává pozor a tak. Ano, hele, teďko ona se teda představuje. A proč mě přijde, že tam za ní je napsáno, že attendance, jakože docházka, že se bude řešit? Ne, proč nějaká holka umřela kvůli tomu, že neseděla? Ježišmarja. Ah. Tak to není moc dobrý. Lidi, jako, vždycky si radši sedněte na ten zadek. Jestli vás tady opravdu budou zabít jenom kvůli tomu, že se nechcete sednout, tak potěš pán Bůh teda, jako. No co, takový to zlobíš, nesedíš, jseš mrtvej. Až tak. No jasný. Ale teďko někoho vyzvala, i další, a co se sakra, proč jako vždycky vyskočej? Chápeš to? Ani ne. Jo, počkej, ne, to je vlastně ta docházka, vidíš, oni to tam zaškrtává na té tabuli. Jo, koukám na to, celkem dost lidí nás tu je. Díky bohu za to. Celkem dost lidí. Oho. Sakra. Tak tohle mi teďka připomnělo, včera jsme byli lidi nakupovat, byl krásný vítr a vypadla v Tesku elektřina. To jo, chcete to zažít, když tam všechno zasne. Právě. Tak mi to tak venda hned. Rabování! Jo, tak žádný rabování nebylo, jo, ale hodilo se to k tomu. Vykrádačka. OK, ano. Tak jdeme teda asi do další třídy. A asi jo, asi máme třeba jiný předmět třeba nebo tak. Přesně, nějakých 30 sekund máme na to, abychom se tam teda dostali, i když já teda doufám, že... nahoru. Je. Co je? Maky. No. Co to sakra mám? Okej.
proč jezdím na křesle? Nemám páru a vypadá to dost divně. Radši jsem si odtamtuť odešel, no chápem se. No, nedivím se, upřímně se nedivím. Ale nechci mi říkat, já těch 10 sekund to nestíhám. Jako mega, mega je to i daleko. To je šílený, jen tak tak, a ještě si musíme posadit. Dělej, sedni si. Ne, tak, nemůžeš si sednout. Ono je možný, že by ti to automaticky spavnulo tady, jo? Že třeba... Jo, možná jo, ale nikdy nevíš. Asi, ale asi jako pravděpodobně ano. Bylo by to možná lepší, kdyby jsme se nechali spavnout. Jo, to je pravda, ale pak takový to najednou by si zjistil najednou, a my jsme mrtví. No, nikdy, jasně no. Nikdy v tomhle nevíš. Ano, přesně tak. Ježišmarja, my budeme mít nějaký experiment, prej. Jaj, a něco se zvrtne, takže konečně, že by se něco stalo v tom story. Že by? Proč ten Vicky je prosím tě na já tom? Já nevím, on si to asi nějak užívá. Jo, máme tady jedlo v sodu. Aha. Vodu asi možná. Jasně. On to tam dává, to nějak vypění, ne? Mě no, vypění. Něco takový a změníme se na monstra. Ježišmarja. Z jedlý sody. To ne. Ne, to asi nehrozí. Hele, now we mix it. Hele, teď vidíš, jak to tam mixuje. Jo, jo, a už se něco děje. Ježišmarja. A zelená voda. Tak teďka mi to připomíná Simpsonovi, kdy Bart je strašně samozřejmě chytrej v uvozovkách, že jo? A je na takový tý škole pro ty chytrý lidi, jak tam dělá nějaký experiment, jak tam celá škola je v zeleným. Chápu. Šmara, my už zase někam jdeme, jo? No, jdeme zase pryč, 23 sekund máš na to, teďko někam dojít zase, ale tentokrát si myslím, že to nebude asi... Ha, tělocvična. Myslíš? No jasný, máš to napsaný vlevo. A jo, pustí. budem mít tělocvik. Ano, třeba. Budem skákat. Rozcvička. Maki, můžeš tam udělat ten svůj emote, jak krásně skáčeš, víš co myslím. No. Jak si většinou skáká toho panáka, nebo jak to jo, bylo? Ale to nemám, takže sorry. Okay. Tohle! Jdu! Jedu! Dvě kolečka, no to určitě. Jsem vždycky nesnášela, vím, že jsme to pak, když jsem byla na jako vyšších ročníkách, tak jsme to ochcávali už. Jo, a počkej, mluv fakt, že jo, dvě kolečka! Jaj, to jako no, fakt budeme běhat. Tak jdem běžet, hele, běžím. Jo, počkej, fakt, že musíš kolečko dát. Ty krásu. Máš legraci, ne? No tak jdem si dát dvě kolečka. Go, ježiš, a teďka mi to připomíná poslední tělák na mý škole. Tak vím, že my jsme běhali vždycky na začátku jako kolečka, to byla naše celá jako rozcvička, nevím, asi 10 koleček. A vždycky jsme dělali pravá ruka na zem, levá ruka na zem a takhle, a... ne, že jste vždycky, jo, vždycky jsme dělali něco jiného. Jsem byl vždycky tak urvaný a ten učitel ten si to tak užíval, jo. Vůbec nedivím. Hele, já budu běhat takhle hezky pozadu. No to tam je samozřejmě taky, že jo? Co? Jako, no běhání že... pozadu. Jo takhle, že jste taky v tom měli, jo? No jasný. Vždycky se to nějak měnilo po nějaký době. OK. Nejhorší tělák, co jsem kdy měla. Vůbec se nedivím. A zase ten pavouk. O, máme to! Krása. Tak, počkej, bože, jakže rychlejc. To máme ještě jako, ještě dá si znovu dvě kolečka a ještě rychlejc, ale tak my neumíme rychlejc běhat. Už bych cípla. No právě. To by bylo hodně špatný, ale protože není to moc špatné, takže pohodička. Jinak jsem si teda všimnul, ale... No. No to je z druhé strany? Ne. Nevím. Kdo nás tady sakra zavřel? Zavřel? To jsem si ani nevšiml. Vidíš, nemůžeš jít ven? Vidíš to? Jo, no tak většinou, že když máš tělák, tak ti to jakoby to... To dáme. Fotbal nebo vybíjenou? Vybíjenou, to je to dole? Ano. Jo, sorry, nestihla jsem to. Jo, bude vybíjená. Takže super, lidi, jdeme si zahrát vybíjenou. Vybíjenou jsem nejvíc zbožňovala ze všech her. No jasně. Já taky, fakt jako mi to vždycky nejvíc bavilo. Počkej, my jsme spolu! Jsem, jo, vždycky jsem byla kapitán, to se mi tak líbilo. Jo, no. Hele, vem si teda míč a házej. My jsme na jednom místě, jako? Počkej, mě zajímalo, proč... ještě nemůžem, tam ještě nějaká bariéra. Jo, 2, 1, a házej! Jo, hodil jsem to a super, jsem vypadl. My jsme hned vypadli.
To si děláš tak asi, že červený. Mě spíš vadilo. Mě vadilo to, jak tam bylo ty čísla, že jsi to neviděl pořádně. Chápu. No, takže nepřátelský tým teda vyhrál, no. Pěkně, otravný. Nevadí. Nevadí. Příště jim to oplatíme. Takový to, vyřídíme si to s nima na záchodech. Nebo vyřídíme si to s nima na tom, na hřišti. Nevím, jestli tady mají hřiště, ale okej. Okay. Těžko říct. Hodíme jim písek do ksichtu. Třeba. Jdem se najíst. Jo, věřím tomu, že to bude zase nějaký fuj, tam jsou oči. Jako fakt? Jo. Ukáž, kde máš oči? Ty nevidíš v tom sandwichi? Ne, počkej. A jo, ježno, tak to je fuj, to jíst. Budeme zdraví. Dám si jabko. A dáme si jabko, který jíst taky nebudu. Čuš na to, já mám dvě jabka, hele, když koukni na mě, že mám tohoto malý a větší. Malý a jak to, že? To malý jsem našel ve skřínce. Jo, aha, hustý. A ona třeba ty skřínce bylo jako prošlý, nikdy nevíš. Jo, no to už by asi vypadalo trošku jinak. Jinak musíme si to prej užít, takže jsme hladu a nejíme to radši. Radši, ano, přesně tak. Je, co se sakra děje? Maky? Nechci nic říkat, ale většinou do školy chodíte za dne, a ne, že tam je tma. No, jasně. Ale... Tamhle něco ohnivýho. Démoni! Démoni! Jo, aha, ono jich tady je víc. Můžu vylézt ven? Jo, ty můžeš i ven, tak jdu v cajku. Tak, jdu pryč. Nemůžu se náhodou třeba schovat ve skřínce? Já jsem se schoval ve skřínce! A myslíš si, že přežiješ? Jo, počkej, aha, ty můžeš normálně do té skřínky vejít, no tak to nic, no. Jaj. Ten... To není dobrý, Maky. No, jako ta hudba zní fakt už divně. Já jsem takhle na horní patro. Ale démoni všude, to je šílený. Ne. Už mě hitli. Jaj, já jsem nahoře. Takže pohoda. Dobré. Zdrhnul jsem. Ty jsi šel jako nahoru do patra? Jo, a jsem na té tvý židli. Už ne. Furt tý tam máš, jo, když tak. Takže kdyby si chtěl svoji židli zpět, tak není problém. Jo. Zase tělocvičná. Spíš si myslím, že tam budou chtít něco jako říct, jakože co se tady teda sakra děje, víš? Jo, možný to je, možný to je. Máme si sednout? Já nevím, jako sedla bych si klidně. Je, možná dobře, tak budeme čekat. Já jsem totiž freshman, tak ne, nejde to. Freshman? Co to značí, prosím tě? Nevím, nemáš to nad sebou. Ty jsi taky freshman. Asi jako ten, co přišel do školy jako poprvé, víš, jako něco takového. Co se děje? I was just like you. Hustý. On nás zavřel do vězení? Hustý. On teďka vypráví příběh o sobě, že on byl loser, jakože všichni ho tak jako brali, jako jo. No jasný. Že byl hrozný loser a nikdo ho neměl rád. Proto se stal učitelem, aby se to mohl vybíjet na studentech. Ředitelem. A jinak v pohodě. Je jedno. Ježišmarja, Čušek bulí. Jo. To je šílený. To nemám ráda. Všichni si z něho dělali srandu. No a teďko bude mít, jak to říct, odvetu. No jasný. Ale proč to dělá na nás? Proč to neudělá na těch... kanále. Proč to neudělá na těch lidech, který ho šikanovali? Víš? Tak většinou musí si najít menšího soupeře, že jo? Což jsou studenti. Já vím, ale jako... Víš, no jasný, chápu tě. Komu se chceš pomstit, když tě někdo jako šikanuje? No tak se tomu, kdo tě šikanuje, ne? No, spíš, že většina dětí se stejně chovají stejně. Chápu. Nicméně máme teda... No. Baseballku. Máme baseballku a můžeš se zapít. Jdu vám teda pomoct. Do nich! Zapije! Poslední tady ještě týpek. Tak, ještě jeden. Máme to. Dobrý. Pomohl nám tady uklízeč. On je tady s náma, jo. Tady vidíš, hele, Jenny, to jo, má, jo, vidím. Ježišmarja. Ale já jsem menší jak ty. No, jsi šmatňavý. Ale on teďko řekl, že kam máme jít prej, máme jít za ním. Ok, tady jdem za ním. Někudy tudy, přes nějaký balvan, ale nejde tady vůbec nic vidět teda jako. Mhm, jenom taková ta červená šipka. Můžeš mi do hajzlu říct, co se sakra tohleto, jak se sakra tohleto vystavilo tady pod školou? Takový obřadní místo. No, jsou tady dvě cesty, o cože budeme hlasovat o to. Jakudy půjdem. No.
Neví jakou. Máme si teda vybrat, jakou půjdeme, doprava, doleva. Já nevím. Ale... Já taky nevím, jo, takže... Já nevidím upřímně ani jednu cestu. Jedna je tady a druhá je tady. Tak jdeme třeba tady, jdeme doprava. Oh, to je správně! Oh. Good. Dobrý. Ty krásou, jen tak, tak. Dobrý, já většinou na tohleto, že jo, mám špatný odhad, takže většinou stejně vždycky chcípám. Chápu. Tady asi bude nějaký obíčko, nebo tak mi tak přijde. Taky mi to tak přijde. No, ale hele, už se něco otvírá. A musí je přes to přeskákat. No, prostě jasný, klasika. A budeš mít na to klasika určitý čas. Ano, jdeme to. Maki, pojď, jdem skákat. Ano, jsem tady nechala radši všechny takhle jako odejít, a ať mám, že jo, krásnou, svým způsobem volnou cestu. Teda jako přímě bych chtěla trošku více světla. Ne. Maki? Ty jsi umřel. Vážně, tyhle lidi, dneska točíme samý jako oby pomalu a Venda je strašně levej, sorry Vendo, ale fakt seš brutálně levej. Já vím, já to mám dělat znova, dělák se graci. To stíháš, tak, no to nestíháš. Že jo? No, i když, počkej. He, třeba ti to nechaj dodělat. Ale bude to třeba portne, těžko říct, ale uvidíme. Radši skákej, kdyby nahoru. Dobrý. Tak jsem si pár říkal, no a odsudku máme jít teda kudy, a? Počkej. Nás to někam portne. Neřekni mi, že to je všechno. To by bylo takový dost trapný story. Ne? Ne? Jo, to je von, jak to, že je tak obří? Počkej. Jo, náš ředitel. No, tak teďka tady bude jako takový boss fight, ale upřímně zatím story nic moc. Žádná taková ta vášeň toho story tam vůbec není, že to je prostě fakt jednoduchý, že udělal jsem ředitele školu a prostě nemá rád děti. Maki, rychle na to, vyskoč na to, potřebuje láva, o co, že jo? Ne, jo, vidím. Vidíš to? Jen tak jsem na to skočilo. Chudáci umřeli. My jsme tři? No, už jenom. Byli tady dva, tak oni umřeli. Je, pozor. Nesmíme umřít. Nějak musíme dát... A má nějaký hápka někde vůbec? Nevidím je. Já taky ne. Tak asi zatím na to kašlem na něj. Asi jo. Zase. No takové nečekané. Nevím, podle mě se udělá nějaká takováhle část a pak teda bychom se měli do něj teoreticky jakoby pustit, že jo? Ale nevíme, kdy to bude. Hudba skončila a teda jdem do nich. Musíme dostat první, ještě pomůžeme Vikimu rychle. Ano, už běžíme. Dobrý, zvládnu to. Už do ní můžem. No, konečně. No, ale teda ubíráme mu teda strašně málo, teda mě přijde hrozně pomalu. A ne, jako jde to. No, rychle po něm. Ne, už nemůžeš, už tam nemá hápka. Krá. Takže vždycky musíme prostě počkat na to, až teda vyloženě budeme mít jako povolení ho teda do něj třískat. Jen po nějakým 20 mu to bereš, takže si vem, že spíš náš celý útok se jako stakuje dohromady. Mi tak přišlo. Je to možný. Alebo teda furt mě strašně štve, jak nahoře furt něco blekotáš, jo? Jo, to je pravda. To je takový otravný, že nevidíte vlastně tu postavu pořádně a tak. Že tohle už je takový tady zbytečný, tady aby bylo. Ne, znova. A teďka ani už nehraje hudba, předtím aspoň hrála nějaká hudba. Eď, jdeme, rychle, jdem ho dostat, běžím, už to je běžím. Konec. Finále je po dobrý, něm. Máme to. Jsem spokojený. Já taky, teda bylo to takový strašně nadlouho. Takže konečně jsme to zvládli. A ředitel se nám zmenšil. A zase brečí. No, spíš by si měl asi dojít někam za psychiatrem, který mu spíš pomůže se srovnat s tím, jaký problém má. Jo, no. Protože jestli mu můžeme odpustit. No, to nevím. Asi být rodičem toho dítěta, tak ho přihlásím automaticky úplně na jinou školu. No to teda. Hapri, a co teďko uděláme? Asi se nejspíš budeme rozhodovat. Co s ním uděláme? Abych ho hodil do té vody. Čau. Budeme mu věřit? Ne. Ne. Vykydal taky prej, že ne, takže krása. A budeme tady mít evidentně nějaký konec, ve kterém asi, já nevím, prostě ho tady necháme, nebo já nevím. Asi, nevím. Navíc, jak se odsaď vůbec dostaneme? Jo, tam je nějaká díra.
Jo? Je tu děura? Jo, jo, jo. Taková černá. Jo, prej, zavoláme policajty. Mhm, to je celkem dobrý. Takový ideální konec, viď? Jo, jo. Asi jiný řešení by to stejně nemělo. No, takže my jsme to asi měli. Story nic moc, bych řekla, asi patří k těm špatným, který jaký bylo takový prostě nic moc. Zdlouhavý. Dlouhavý, dlouho prostě se čekalo a tak. No. No, takže takový nic moc, prostě ani nějak extra dobrý příběh to nemělo. Nevadí, třeba příště najdeme něco lepšího, ale tak aspoň můžeme si očkrtnout další story, který jsme dohráli. Jo. Principál je hezky odevzdaný policajtům a řekla bych, že dostaneme novýho ředitele. Je to možný. A snad bude lepší a ne, že nás bude chtít zase zabít. Protože dostane svoji odplatu jednoho dne. Ano, ano, ano. Ok, takže to tak... je good ending zároveň. No, tak to je dobrý. Krása. No nic, doufám, že se vám to líbilo. Já si myslím, že to bylo dobrý. My se uvidíme u dalšího storíčka, takže asi tak. Jděte se krásně a čus. Čus.